25. a 26. srpna v Litoměřicích v jezuitském kostele Zvěstování Paně Marii a 3. září v Lovosicích v kostele svatého Václava proběhne již 5. ročník festivalu Litoměřické svátky hudby. První koncertní večer se představí houslový virtuóz Václav Hudeček a hráči na trubku Marek Vajo a Marek Zvolánek. Druhý koncertní večer 26. srpna si určitě nenechte ujít to nejlepší z Carmen. Těšit se můžete na Plzeňskou filharmonii v čele s Tomášem Braunerem a přijede také mezzosopranistka Jana Kurucová, stálá členka berlínské opery, a italský tenorista Luciano Mastro. Role Toreadora se zhostí baritonista Martin Bárta a role Michaely talentovaná Kristýna Vylíčilová. Takovou to roli ještě nespívali společně v menších městech. Většinou se setkávají ve velkých městech a většinou třeba dva, ale aby tato čtveřice zpívala, tak poprvé v Litoměřicích budou společně. Přejeme si, aby diváci měli zážitek jak vizuální, tak i z koncertu instrumentálního a moc se těšili na tyto postavy a na atmosféru v tomto kostele jezuitském v Litoměřicích. Pokud jde o zajímavý hudební program s hvězdným obsazením, nesklame ani letošní premiéra festivalu Koncert v Lovosicích. Již v loni jsme jednali s lovosickým starostou Milanem Dianem o jejich zájmu rozšířit svátky hudby do Lovosic a v letošním roce k dohodě došlo, takže 3. září, to je neděle v 19 hodin, se bude konat poprvé 3. koncert Litoměřických svátků hudby v Lovosicích. Na programu tam budou skladby vrcholného baroka od skladatelů Händla a Vivaldiho a dál budou na programu biblické písně od Antonína Dvořáka. Co se týká solistů, tak jednak tam bude velice kvalitní a mezinárodně uznávaný malý komorní orchestr Barocco Sempre Giovane, Barocco věčně mladé. Tento orchestr už v Litoměřicích hrál v roce 2013 a je velice oblíbený. Dál jako solista, tenorista bude vystupovat Jakub Pustina, ten je v Litoměřicích již také dostatečně znám a je oblíben a dokonce řada lidí z Litoměřic se na něj těší a zakoupili si lístky do Lovosic, aby ho opět viděli. Další solistkou potom je velice nadějná mladá fagotistka Denisa Beňovská. Souvisí to i s tím, že spolek Musica et Education má ve svých propozicích i podporu mladých začínajících umělců. Tato mladá fagotistka Denisa Beňovská ukončila bakalářské studium na HAMU. Viděli jsme její absolventský koncert. Fagot ovládá vynikajícím způsobem a projevili o ní zájem v Německu, takže ona dál bude pokračovat ve studiu v Lipsku. Jsme taky rádi, že jsme tuto nadějnou fagotistku získali a myslíme si, že ten první koncert v Lovosicích v kostele svatého Václava bude velice kvalitní. Proto všechny Lovosičáky, ale i Litoměřičáky nebo i lidi z okolí těchto měst na tento koncert zveme, protože si myslíme, že to bude dobrý umělecký zážitek. Na koncerty v Litoměřickém kostele Zvěstování Paně Marie je k dispozici už jen několik desítek vstupenek a zaváhat by neměli ani ti, kteří chtějí zajít na koncert do Lovosic. Lístky na lovosický koncert Litoměřických svátků hudby jsou k dostání v kulturním středisku Lovoš a v informačním centru města.